Čau, čau, čau. Teďka jsem dlouho netočil, protože jsem byl nemocný, viděli jste jenom, nevíte, kde jste, jsme na tom serveru, kde jsme byli předtím, jak jsme stavili tam ten panelák v předchozím díle. Toto bude jen taková ukázka, jakože tady, jakože něco jsem tady dělal, abyste si nemysleli. Jak vidíte, tady mám hodně pluginů, vidíte 22 pluginů. No, to jsem chtěl ještě, jakože chtěl, to jsem chtěl jen tak ukázat. Viděli jste v prvním díle tady tohle serveru, že máme intro. To mi udělal můj kámoš, Pája. Chtěl jsem poděkovat hlavně Pajasovi, Starlightovi, co to má, teď jsem se díval na jeho videa. Hanisovi a tomu, jak se jmenuju, Flyerovi. Hlavně Flyerovi Pajasovi. No, on pomáhal ten Hanis, ale tak vidíte, Koloseum, hrad, no, takový ty blůstky. Jen jsem vám to chtěl vlastně, že v podstatě ukázat, abyste věděli, fotbalové hřiště, lodičky, farma, maják, pyramida. Co ještě k tomu dodat? Nic. Jen jsem vám to tady chtěl ukázat. A stavit budeme dneska asi odpoledne, takže dneska bude odpoledne ještě jedno video, takže čau.